Českého lva jsem si pořídila proto, protože je pro mě úžasným symbolem hrdosti českého národa. Že český člověk něco umí a nejenom to umí sám, ale umí to i ve spolupráci s ostatními a vzájemně se podporuje. Díky němu mám radost z toho, co dělám. Dává mi pocit naděje, bezpečí, jistoty.